ráno, hodinu před úletem a ty tři. Ach, Soňo, moje Soňo, musím tě tady nechat. Za hodinu odlítá Archa. Je mi to tak líto. Pozdravuji všechny. Kamarády, rodinu, psa. A na důkaz toho, že jsem tě tolik miloval, ti chci dát tento dar. Ach, děkuji ti, Soňo. Dobrý den, já jsem Sunko. Dobro. Co to je? To ne, to je od mojí přítelkyně, to mi dejte. To je! My se to vám došli o to. Dobrý, pojďme prvě. Na to. Ja. Dobrý. Vítejte na palubě, mluví k vám kapitán Archytři. Prosíme, připoutejte se a ujistěte se, jestli je vše v pořádku. Piloté, máme spojení? Ano, máme spojení. Piloté, přístroje pracují jak mají? Ano, vše v pořádku. Povolení k odletu máme? Ano, můžeme startovat. Piloté, nastartujete? Halo, co se děje? Kde to jsme? Tam? Co se děje? Je? Co se stalo se zemí? Stav se nepoved. Museli jsme do záchranných modů, nebo kde to vlastně jsme? Pro boha. Ráno se nacházíte v záchranných modulech Archytři. Po startu Archytři byla země kvůli výbuchu atomové elektrárny a nukleárních zbraní roztrhána na kusy. Pro boha, ženýho, co budeme dělat? Všichni jsou mrtví, jsme tady sami. Jak se tady potom dostaneme? Ale ne, měli jsme tam rodiny, co moje Soňa? Kristova noho, zůstane tady sami, snad nás někdo zachrání. Země byla po vzotu Archytři zničena, co budeme pro Krista dělat?